Takže dámy a pánové, já vás vítám. Slyšíme se dobře? Zabručte. Děkuji. Na začátek přednášky musím říct, že o prasečinkách se tady budeme bavit ve vší slušnosti a střídnosti. Nebudeme si je ukazovat, maximální vizuální ukázku, kterou vám dám, je tak maximálně fotka či kresba nějakého polipku. Pokud vám to připadá jako příliš silná šťála, tak můžete opustit místnost. Venku jsou jenom další a další, kteří by se chtěli dostat dovnitř a já se velmi omlouvám, že jsme se sem všichni nevešli. A nyní děláme malou zkoušku toho, jestli opravdu tedy vaše nervy zvládnou tuto přednášku. Pindur. Dobrý? Tak, tato přednáška bude jak o yaoi, tak o slushi, čili celkově o pánské homoerotice od žen pro ženy, což je velmi fascinující fenomén. A i když sama nejsem yaoiska, musím říct, že jsem o tom napsala oborovou bakalářskou práci. Co to dělá, když to zabíjí? Ha, tak to je na on. Ha, takže tohle je takový nádherný demotivační pouze. Si to přečtěte. Tohle mimochodem je jeden stříbrný pohár, nedávno nalezený, je to velmi výjimečná záležitost, protože o homosexualitě v antickém Římu a Řecku se vždycky psalo, ale neměli jsme žádné vizuální důkazy, tak tohle je nedávno nalezený pohár, ve kterém vidíme ty dva vyšší věci, které rozdávají. A všimněte si, že tam je jedna osoba za dveřmi. Otázka však zní, opravdu existují yaoi faninky od souvraku věku? Ne. Existují od 70. let 20. století. Vezmeme si to paralelně, protože paralelně vzniklo jak yaoi, tak slash. Na začátku 70. let nám vznikla první Bishonen manga a první Aniparo. Bishonen manga to byly ty nádherné mangy s bishiki, kteří vypadají jako dívky, kteří se do sebe zamilovávají. Aniparo to bylo doujinshi, čili amatérská manga, která bere charaktery z již existujících anime a dává je do velmi inkriminujících pozic. A jelikož lidé z toho byli tak šokovaní, tak se rozhodli použít proto slovo Aniparo, čili parodie. Tehdy byl založen magazín Junet a také vznikl první komiket, což je nejslavnější japonský kon. Ale co si možná neříkáte, je, že naprostá většina toho konu je založená na prodávání doujinshi a naprostá většina těch doujinshi je yaoi. Již od prvního ročníku. V 80. letech splasla bubinové ekonomie, tudíž biznes nebyl tak dobrý, tudíž se oficiálního yaoi tolik neprodávalo, ale trh s doujinshi kvetl. A tehdy vzniklo slovo yaoi, čili yama naši, oči naši, imi naši. Což je de facto fráze, která naznačuje, že ten příběh nemá žádný děj, žádný klimat, žádnou zápletku, žádný smysl. Je to tedy pejorativní název, který poté ta komunita objala. Ovšem spíš ta zahraniční komunita. No, v první polovině 90. let magazín June zavedl slovo tambi, což dneska, když se řekne tambi, tak si všichni představujeme tu poetickou shounenai tragédii, která navazuje na japonskou estetiku. Dál it is. Lepší? OK. A v druhé polovině 90. let nám konečně vznikly současně používané frázy, a to Boys Love, čili BL pro Japonsko, a Shonenai pro zahraničí, protože to vždycky musí znít exoticky. Jako dokážete si představit, kdyby se to všechny jmenovalo Zamilovaní chlapci, anebo Přiteplní chlapci? Nemůžete na to použít slovo, které znáte už od souvraku věku, už od malo, už od batolete. Musí to být exotické. Slash se nám opět vyvinul na začátku 70. let, aniž by byl v kontaktu s yaoi. První slash již je legendární, byl to slash, který kombinuje Kirka a Spocka ze Star Treku. A v 90. letech s rozšířením internetu se stal velmi populární a hlavně na internetu se potkaly dva fenomény, yaoi a slash. Fuuu. A rozšířilo se to po celém světě. Takže nyní máme fanfikce na mangu a doujinshi na Harry Pottera. Co se týče
fanfikcí, tak ty jsou asi nejvíce koncentrované na stránkách fanfiction.net, založené 98 a LiveJournal, založené 99. Takže, abychom si jenom dokázali, že Yaoi a Slash jsou celosvětovými fenomény. Jistý fandom Yaoi i Slashe se objevuje jak v poměrně sexistickém Japonsku, tak ve Švédsku, což je ráj feministek. Tam prostě ta genderová vyrovnanost prý již byla dosažena. Což mimochodem bude docela důležité pro další slajdy. Poté máme Slash a Yaoi jak v ateistické České republice, tak v extrémně křesťanské Jižní Africe, nebo třeba v Latinské Americe, a pak třeba v převážně z 90% muslimské Indonésii. Yaoi máme samozřejmě v zemích s velmi liberálním erotickým trhem, jako je třeba Francie, a pak také v Thajsku, kde je šíření Yaoi legálně zakázáno. Tato pádla, o těch jste se již možná dozvěděli, byla nedávno zavedena na amerických konech, kde vlastně tímto ty Yaoi faniky potvrzovaly tu svoji identitu, jakožto Yaoistek. Ovšem v zápětí byla na několika konech také zakázána, protože jak již Hitsu poznamenal, Yaoistky umí docela dobře mířit. A samozřejmě musíme si všimnout, že na to, že velká spousta tohoto obsahu, ať už to je Yaoi nebo Slash, jsou erotické až pornografické materiály, tak tato komunita se to rozhodně nestydí. Je to intenzivně interaktivní a tvořivá komunita. Dokážete si představit fanoušky hentai, jak se prostě sejdou na kavčo a pojďme si popovídat o hentai a pojďme si vyměnit naše oblíbené tituly. A já jsem právě zařídil fansub a že prostě se tím tak jako pyšní a ještě k tomu nakonec mají pádlo s nápisem hentai začneme to trošku analyzovat. Samozřejmě základní otázka je, jsou postavy v Yaoi skutečně homosexuálové, musíme začít ještě základní, jsou postavy v anime v Yaoi skutečně muži. Já mám takovou teorii, že zvláště ve dřívějších Yaoi to nebyli muži. Bylo to třetí pohlaví, které z historických důvodů budeme nazývat Bishonen. Tady vpravo máme jednu z prvních Yaoi mám, jmenuje se Kazeto Kinouta, píseň větru a stromu. A to je takový ten klasický Bishonen. Čili rozeznat to od dívky je mikroskopická záležitost. Tyto postavy měly jak estetiku Bishonena, čili velmi dívčí, tak i psychologii Bishonena. To nebyli kluci, to nebyli muži, to byly velmi ženské postavy. Existuje teorie, že tyto postavy jsou idealizované ženy. Dřívější teorie v 80. letech antropologové tvrdili, že to jsou vlastně idealizované ženy, které mají ten penis, tudíž nejsou utlačovány společností, ale zároveň mají tu ženskou psychologii, na což můj odborný názor zní ne. Ale k tomu se ještě dostaneme. Pak samozřejmě další věc, která absolutně nenaznačuje, že by to byly skuteční muži či skuteční homosexuály, je heteronormativní podoba toho vztahu. Heteronormativní znamená, že to používá stejný standardy jako heterosexuální vztah. Čili ten vztah máme rozdělený na seme a uke, což není typická homosexuální záležitost. A je to opravdu, ve většině mám to 100% rozdělení. Ten uke je zženštivý jak ve vztahu, tak v sexu, vždycky je dole. A ten vztah je heteronormativní jak v zápletce, tak v tom, jak se potkali, v tom, jak se dají dohromady, v tom, jaký mají problémy, v tom, kdo vaří. V tom druhé dole, v posteli a hlavně, všimli jste si někdy, že oni spolu jako mají ten sex obličejem k sobě, ale nejsou to jogíni? Tady jako nepřipadá vám to, ne, dobře, já jenom, že to je taky ono. Protože samozřejmě, že to je romantičtější. Pak samozřejmě další velmi důležitá část Yaoi, která vlastně popírá, že by to byly skutečně homosexuálé, je takzvané což je popírání homosexuální identity. Je to vlastně o tom, že například tenhle ten chlápek z Kusa Takeoshiho Teishiki, docela pěkná manga, tak ten tvrdí, že není gay, že je do toho svého zamilovaný jenom proto, že to je tahle osoba a on je čistě náhodou muž. A tohle tvrdí velká spousta postav. Myslím, že v Nitesku Kiaomi nemáš homosexualitu, ale kusy jak to
pansexualitu, k tomu se dostaneme. Ale jo, je to ono. Čili náš závěr je, že homosexuál, co se týče mužů a homosexuálů, tak realismus v JAO je zhruba stejně intenzivní a pravdivý, jako je v lesbické pornografii pro muže, kde to je taky asi takhle. Samozřejmě u moderních yaoi, u těch současných titulů si můžete všimnout určité snahy o politickou korektnost. Takže máme tam dost často postavy, které se opravdu identifikují jako homosexuálové. A pak další věc, ta fyzická podoba se trošičku změnila a dost často už teďka dostáváme pěkně namakané, ale ne zase jako bara. Protože, co musím připomenout, tohle většinou gejové nečtou. Když mají hodně silný smysl pro humor tak někdy si to přečtou. Lesbičky to někdy čtou, to jsou hodně krutý. Ale gejové tohle nečtou. Pokud si gejové chtějí přečíst nějakou hezkou mangu, tak si přečtou para, což je kategorie pro homosexuály. Pak samozřejmě tu máme takovou tu moderní verzi jaoistek a slešařek, zejména na západu, které považují svoji konzumaci jaoi a sleše, jakožto propagátorství LGBT rovnoprávnosti. LGBT je lesbian, gay, bisexual, transsexual community. A i když tohle vůbec není o gejích, tak svým způsobem se dá říct, že to šíří toleranci vůči téhle komunitě. Ale zase na druhou stranu to vůbec není o gejích, takže já nevím, co si ty holky myslí. Američan. Byl to americký výzkum. Musím to znamenat. Otázka zní, jak to, že ty holky vůbec můžou číst jaoi, co jim usnadňuje tu konzumaci. No tak zaprvé ženy jsou zvyklé z mainstreamových záležitostí stotožňovat se s mužskou postavou. Ovšem otázka zní, dokáže se někdo stotožňovat s mužskou postavou, když tam je pak ten sex třeba? To už je totiž trošku silnější kafe. Samozřejmě nám tomu pomáhá ten heteronormativní děj, heteronormativní stav a heteronormativní sex. Co se týče toho děje, tak jsem jenom vypsala nějaké ty romantické trendy, které ženy zbožňují a které by se asi normálně mezi muži nestávaly, ale my si tomu vždycky trošku pomůžeme, že? Takže máme tu hurt comfort, což je utěšování po čemkoliv, ztráta milovaného otce, pokus o znásilnění, špatná známka z matiky. Pak máme opečovávání kvůli čemukoliv, ztráta otce a tudíž způsobená deprese, povedené znásilnění, tudíž samozřejmě trauma, špatná známka z matiky, tudíž pokus o sebevraždu, ale nejčastěji nachlazení. Pak máme romantickou záchranu před čímkoliv, včetně toho pokusu o znásilnění. Velmi oblíbený motiv. Pak tu máme angst, čili úzkostlivost, s tím spojené další věci, nízké sebevědomí hlavního hrdiny, takové ty romantické omily. Ach, viděl jsem jí s touto dívkou, on je do ní zamilovaný, je to jeho sestra. Ach ne, můj život je zrujnován, skočím pod vlak. Nevyslovené pocity, 3 roky kolem sebe chodíme a já se bojím mu říct, že jsem do něj zamilován. Co když se mi vysně, co když mi řekne, že mě nemluje zpátky, ten druhý. 3 roky kolem něj chodím a jo? USP. Čili unresolved sexual tension je erotické napětí, které my zbožňujeme, takové to výskření. A dostávám se k nonkonu. Nonkon je velmi něžný způsob, jak říct, znásilnění. Nonkon je sex bez výslovného zvolení u keho. Myslím, že naopak to ani nejde. Důvod, proč to je romantické, je, že jeden z těch hlavních důvodů je, že vlastně tak, jak se to podá, tak my vlastně vidíme i do hlavy toho násilníka. A ten je vlastně v transu, ten je zajetí vášně, ten u kterého prostě tak strašně zrušuje a přitahuje a on je do něj tak hrozně zamilovaný, že už si nemůže pomoct, už 3 roky kolem něj chodil a prostě už to nemůže vydržet, jo. Tak v tomhle ohledu je to romantické. K nonkonu se ještě dostaneme. Pak máme epizodu domácího štěstí, což je prostě další heteronormativní romantická záležitost, kde Uke vaří a Uke plete a bůh ví co. A pak tu máme samozřejmě epizodu cudnosti a panické ostýchavosti, kdy teď poprvé budu velmi něžný. Další věc, která nám velmi pomáhá setožňovat se s yaoi, je proměnlivost úhlu pohledu.
jelikož my ten příběh známe z hlavy jak Semiho, tak Ukeho, tak se nemusíme nutně ztotožňovat třeba s tím Seme. Seme se dost často ztotožňuje z amerického čtenářstva, 27% čtenářek. 39% se ztotožňuje s Uke, tam opět máme tu teorii, jsou Uke dívky? A pak 34% říká ani sídní. Těch 34% je asi nejzajímavější, k tomu se ještě dostaneme. Je možné číst Yaoi, aniž by se člověk ztotožňoval s tím pohledem a jenom si užíval ten příběh. Tak. Co usnadňuje konzumaci Yaoi? Fakt, že v Yaoi věci jako pohlaví, gender a sexualita, vlastně všechno je tam relativní. Takže už jsme byli u Bonego Yellow, což je de facto pansexualita, což je nová hip a trendy verze bisexuality, ve které vy říkáte, já jsem se nezamilovala do ní jakožto do pohlaví, já jsem se do ní zamilovala jakožto do osobnosti, a pak teprve jako sekundární věci, to jestli to je ženská nebo chlap nebo transsexuál nebo cokoliv. Sexuálové ještě furt nepotvrdili existenci vůbec bisexuality, takže upřímně je to tak trošku vymýšlení, ale dobře. A pak máme tradiční genderbending výměnu Tyo, která samozřejmě známe i z dalších žánrů, v Yaoi se odhrává taky tady v pozadí, máme černobílý obrázek z francouzský název, nějaký Angels, Hallelujah, něco. To je samozřejmě velmi, to prostě pohlaví gender, to je celo. Pak máme crossdressing, velmi oblíbený, Emprek, což je, doteď nevím, jestli je to prostě taková touha po heteronormativním vztahu, anebo jestli to je prostě touha potrestat ty chlapy tím, že jsou teda schopní otěhotnět. Jo, protože jako fakt jako si nikdy nejsem jistá. Pak tu máme další věci, proč zůstat u lidí, když to můžou být další živočišné druhy, takže například kemonovi, to jsou ty antropomorfní lidi s ouškama a takhle, mimozemšťané, démoni, andělé, name it, cokoliv. Samozřejmě se dostáváme k další věci, a to je romantická zakázanost toho vztahu. Začínáme tím, že stejné pohlaví homosexualita je v některých kulturách tabu, včetně v Japonsku do určité míry. Ale tohle tabu možná není moc, takže potřebujeme ještě další zakázanost. Tak to třeba, že jsou jiného živočišného druhu, takže jeden třeba ten kemonobito, anebo jeden je anděl, nebo jeden je démon. A pak teda máme ještě další typ tabu, a to je incest. A ten bude, myslím, následovat po této vřenářství. Takže, tady nemám obrázky, to je škoda. No, udělala jsem malinkatý průzkum. Teďka se budu zabývat čistě erotikou, erotickým obsahem. Což je důležité, protože erotický produkt pro ženu je poměrně nová záležitost. Ještě pořád nemáme oficiálně porno pro ženy, dělala jsem průzkum. Existují určité stránky, ale musíte tam mít zaplacený profil, takže musíte mít zaplacený vstup. Takže zatím se to pomalinku rozjíždí, ale ještě pořád nemáme pornografii pro ženy. Yaoi vlastně poskytuje erotický materiál pro ženy. Otázka zní, existuje heterosexuální materiál pro ženy? Máme určité totiž shoujo žánry, ve kterých máme erotiku, a těch jsem padá ještě 50 prošla. A z toho ve 29 mangách byla hlavní hrdinka obtěžována anebo znásilněna. A z těch 29 ve 24 byla obtěžována či znásilněna svým budoucím milovaným, se kterým poté měla happy end. A teďka jsem tady měla obrázek tady takové té velmi něžně znázorněné znásilňovací scény. A tady dokonce Stockholm syndromu, kde ta dívka je prostě připoutaná na okovu a on jí konečně pustí, řekne, konečně jsi skrotla. Ne, a skončí spolu. Takže ha! Tak to je ono. Tak, světlá výjimka v tomto průzkumu byly věci od Yoshihara Yuki, což je dáma, která naprosto ty role obrací. Reklama. A jdem dál. Takže, podívejme se tedy na ty ženské postavy, a co nám na nich vadí v anime a v manze. Tak buď tady máme ten vzor cudnosti, který správně, je to ten náš vzor, zvlášť v Japonsku, prostě taková dívka měla by být cudná, submisivní. Jenomže když jí máme v erotické manze, tak samozřejmě, jak dostaneme tu erotickou scénu, no musí to být proti jejímu svolení, že jo? Takže on jí vlastně svede vůči, je to prostě norko, jako prase.
A ty ženy pak nakonec, ty dívky a ženy jsou nakonec objektivizované, jsou pasivní, jsou na zabití a nesnášíme je. Pak tady máme takzvané emancipované ženské hrdinky, což se jim ještě pořádně nepovedlo. V žádnou shoujo. Paradoxně nejlepší emancipované hrdinky jsou ve věcech, které kreslí chlapy a je to prostě aventura, jo. V žádnou shoujo, jako je například Inuyasha, ty emancipované hrdinky jsou hrdé a ukecané a neschopné a drzé a furt toho kluka hodí za nos a jsou na zabití. A proto jsme došli, my ženské plemeno jsme došli k jakémusi závěru, že ty ženy by bylo nejlepší z toho příběhu eliminovat. Teďka se musíme ptát specificky. Když ženy nechtějí být prostě objektivizovány v tom příběhu, proč si vyberou příběh se dvěma muži a ne se dvěma ženami? Odpověď zní pravděpodobně moc. Je to tedy jenom odhad, ale existuje teorie, že prostě ženy mají rády yaoi, protože v yaoi je tam egalitární, čili vyrovnaný vztah. Nikdo se nad nikoho nepovyšuje. Na druhou stranu nezapomeňme, že ten příběh je extrémně genderovaný, že to je heteronormativní, že ten uke prostě vždycky bude uke. Takže vždycky tady máme ten balans těchto dvou věcí. Já jsem došla k názoru, že vlastně ten rozdíl je v tom, že ten uke není zženštilý, protože musí, protože to po něm společnost chce a protože se to od něj očekává, ale protože tohle je prostě jeho identita. A on vlastně bojuje proti společnosti tím, že je zženštilý a submisivní. Takže on vlastně bojuje proti společenskému tlaku. A pak tu samozřejmě máme větší názor, který vždycky na první pohled zní zvláštně, a to je, že yaoi je stejně zrušující jako lesbičky pro muže. Což na první pohled opravdu připadá ne. Ale pak si uvědomíte, že vlastně jo, máte prostě dva krásný chlapy a máte tam ten romantický děj, který prostě, jako kdyby existovala pornografie pro dámy, tak tam bude spousta děje a máte tam trošku jako nakreslený pusa. Je fakt na to hlucno, jasně, ale prostě máte tam to pozadí romantický, máte tam ty romantický základky, máte tam ty to nádherné prostředí a takhle, takže to je vlastně by to mohlo být ekvivalent pornografie pro ženy. S tím způsobem ano. Tak říkáš, že když bys Twilight oddělala Bellu, tak by to bude do nové záležitosti a to je, že máme trh, na kterém je prostě kategorie, kde ženy vytváří pro ženy a ty muži je necenzurují. A vlastně si můžou dělat cokoliv a dost často toho využívají. Čili ženy při moci a jak ji využívají. Tak nejdřív si musíme říct, že v expatriarchálních a patriarchálních kulturách máme takovou věc, která se nazývá male gaze, čili mužský pohled. Jak vypadá mužský pohled? To je takové to, že když do mainstreamového filmu vstoupí nádherná ženská, tak ta kamera udělá wow, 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 wow. Viz Transformers, kde prostě nádherná, spoře oděná dívka spravuje auto a dělá si detail na motorce. A samozřejmě naprostým vyvrcholením mužského pohledu je mužská pornografie, což je tady. Teďka, jak vypadá ženský pohled? Tak samozřejmě, že ten ženský pohled by kladl větší důraz na charakter a na děj a na pozadí, ale jinak my hrozně rádi objektivizujeme muže. Jako ne, že ne? A hlavně třeba, když teda zkombinujeme to objektivizování a to posel, tak já bych strašně rádi takový ty bad boys, takový ty, který jako začíná, jako, že jsou strašně cool a drsný a pak se zjistí, že mají to zranitelné jádro a je to projekt a my je můžeme změnit a bohu co. Takže jako female gaze už se začíná objevovat v našich médiích a to možná více, než si myslíte. Například seriály poslední dobou se hemží nádhernými chlapy, kteří dříve nebyli tak namakaní a nesudávali to tričko tak často. Jo, máme seriály jako Heroes, Smallville, Supernatural, Vampire Diaries. Nezapomeňte na korejské boybandy, kde fanservice korejských boybandů je silnější než ženských. Ty prostě dámské korejské hvězdičky se můžou sotvat bo víc, tak aby něco ukazovali a korejští ty to tam válej prostě. Lip white. Anyway. No.
Abych jenom ukázala to, že opravdu ten ženský pohled se začíná objevovat, tak si pustíme první ukázku. Poprosím o video Jena Smallville. With my research. Now you're going to have the opportunity to be a part of it. Hlavně, když přitom mají něco značeného. Pak samozřejmě další věc, která je velmi silná Majoli, my vidíme do jejich hlav a my máme hrozně rády zranitelné muže. Ne vyloženě fyzicky zranitelné muže, ale emočně zranitelné muže. Takže my máme rádi třeba ty namakaný chlapy, který prostě mají určitý komplexy a my je v těch komplexech jiné. Estetika pohlavního styku je velmi ženský pohled, protože něco tam je cenzurováno, některé věci se nám prostě nelíbí, třeba ochlupení. Jo? A vůbec, když už jsme u toho, tak ten pánský pohlavní úd prostě, jo, jako my ho v tom příběhu můžeme mít, ale nemusíme nutně vidět všechny jako ty aspekty a tak většinou kousíček, které je cenzurovaný, že jo. A pak něco je třeba graficky zúrazněno, teďka možná teda trošku cross out, buďte připraveni, řeknu to slovo, penetrace. Máte takové jako rentgenové průřezy v těch jaoji, které máme, a to je vyložený ženský pohled, jako tohle jinde nevídáte, že jo. Pak samozřejmě další věc, jak ty ženy možná využívají své moci, je, že ty mužské postavy jsou v jaoji i ve slaši dost často poníženy, týrány, zneužívány a psychicky souženy. No prostě tam máte tu autorku s tím bičem, ne? A říkáte si, má komplexy, nemá komplexy, proč to dělá? Jo. Pak tady samozřejmě máme ten non-con, který si můžeme tentokrát trošku z jiného úhlu, a to je fantazie o znásilnění. Všechny ženy mývají fantazie o znásilnění a když o tom sexuologové mluví, tak chlapy vám říkají, že tak jako to chtějí být. Ne, my nechceme být znásilněni, já vám řeknu tajemství, my nechceme být znásilněni. Ale v těch našich fantaziích my ten scénář píšeme, takže my ho kontrolujeme. Takže pokud jako my máme fantazie o znásilnění a máme třeba boyfrienda, tak pokud se na něm s ním dohodneme na nějakém scénáři, tak to by už možná šlo. Ale to je zhruba jediná přijatelná možnost. My jsme vlastně pod kontrolou v téhle fantazii. Tudíž to, že někdo někomu ubližuje, je v pořádku, protože my víme, jak ten druhý se cítí. Je to všechno otázka kontroly. No a pak ještě k tomu máme ten úhybný manévr ohledně úhlu pohledu. Takže vždycky se můžeme stotožňovat s tím násilím. Závislost na jo. Přistupujeme k další věci. Otázka si, existuje závislost na jo. Já jsem si říkala, jestli ten jazyk tam dát, ale jsou to dvě vady. To je velmi fascinující věc. Dámy, které to spojují jako pánové, a pak se prostě... Teďka jsem viděla video na YouTube, kde prostě ty holky se micmají asi 15 minut právě v těchto kostýmech, prostě Sasuke a Naruto. A prostě je to jako fanservice pro holky, ale ve skutečnosti je to prostě lesbický polibek jako, jo? Velmi fascinující záležitost. Každopádně, otázka zní. Četla jsem nějaký esej od nějakého antropologa, která věřila, že závislost na yaoi a vůbec jako pozitivní vztah vůči yaoi je věc, se kterou se prostě narodíte. A když to prostě máte, tak se toho nemůžete zbavit. A když to nemáte, tak vám to vždycky bude připadat chudno. Ne. Já jsem na sebe zkusila pokus, když mi bylo 16 a dělala jsem svůj první průzkum na první přednášku o Shonen Ai. Někde 2006. A zkusila jsem prostě konzumovat Shonen Ai, pak jsem zkusila velmi takový uměžný yaoi, pak jsem zjistila, že najednou můžu.
zkusit ty silnější yaoi a teoreticky jako teďka bych mohla i to ještě silnější yaoi. A takhle jsem vlastně zjistila, že je to ten erotický obsah a samozřejmě ať už to jakéhokoliv věku, dost často tohle platí těch násilných dívek, je, že oni právě objevili erotický obsah a prolomují tabu. A až prolomí to tabu, tak chtějí prolomit silnější tabu a chtějí to explicitnější a takhle. A je to vlastně úplně to samé jako závislost na pornografii, která se vyvíjí u chlapců. A ta existuje, co si budeme povídat. Až na to, že ti chlapci většinou toho nepořádají pony. Nenormálního, nějaká abnormalita, ale koukněte se na začátek filmu Kick-Ass, on prostě řekne, přijdu domů a pak půl hodiny amanuju. A je to prostě úplně normální v životě násilného jedince. Pak samozřejmě máme i dalších několik archetypů těch jaoistek, nejsou to jenom ty mladinké holky, nejvíc jaoistek a slashařek jsou dámy s čerstvým vysokoškolským vzděláním a případně i ženy středního věku. A to jak ve velkých městech, tak na venkově. Dokud mají internet, tak to zmažují, jo? Takže vlastně tímhle získáváme de facto skoro celou demografii. A jako, já nevím, jestli to ty babičky čtou, ale nedělala bych se. Tak. Tak najednou začnou vidět yaoi, potenciální yaoi ve všem možné. Říká se to textual poaching. Textual poaching je, když prostě čtete Pána prstenů a prostě ten Frodo a Sam jsou, ty jsou úplně jasný. Tak to je textual poaching, když vy si v tom vlastně tu svoji interpretaci vidíte, jo? No, a teďka vyhledávání yaoi subtextu je třeba ve věcech, ve kterých prostě to vůbec nemusí. Třeba Oran. Oran je náhradní shoujo a ta hlavní hrdinka výjimečně není na zabití. A přece... jo. To je... To se podívejte jenom prostě na fanfiction, kolik toho tam je. Tohle je asi méně známý kanadský seriál Blood Ties, tady máme upírka. Tohle je hlavní hrdinka, tohle je velmi, já bych dokonce řekla, až feministický seriál. Jsou tam hodně, prostě nejenom ta hlavní hrdinka, ale i další, jsou velmi emancipované ženy a dotýká se to feminismu a takových věcí. A prostě má mi zájem tenhle fashion upírek a tenhle detektiv a ona je to velmi silná žena, která se z něho nemůže rozhodnout. A přece... a těchhle fanficí je víc než těchhle a než těchhle. Jo? Jo. Seriously. To už samozřejmě další věci, že my, jak jsme zvyklí prolomovat to tabu, tak pak prostě vidíme jenom otce a syna, jak se objímá a on je žvou jaoi. Jo? Samozřejmě, že určitým způsobem tohle to afektuje normální heterosexuální vztahy, protože dneska už prostě ve filmu se dva pohlední bratři nemůžou ani poplácet po zádech, a když by nějaká jaoi fanika říkala jo! Takže už to jako začíná to být už to. Samozřejmě další věc je, že prostě ty heterosexuále, prostě ty páni těch yaoi faninek tak strašně bojí. Oni by se neměli tak hrozně štítit těch homosexuálů, oni by se neměli by být tak hrozně homofobní, měli by být daleko sebevědomější v tomhle hledu. Každopádně, sexual tension. What? You don't see it? No, a tady jsem vám zrujnovala dětský pravidlo. Tak. A nyní, nejzábavnější část jeho přednášky, je to úžasný, trh začíná odpovídat na ten obrovský celosvětový yaoi a slash fandom. Takže začínáme v Japonsku, tak samozřejmě japonský hrubý průmysl, tohle je fakt. A pak teda, co se týče anime a mangy, tak samozřejmě máme yaoi. Ale pak máme i ne yaoi, anime a mangu, Kali jsem to dneska zmiňovala na přednášce, které jsou oficiálně shoujo nebo shonen
A mají tam přece jenom takové ty hintky, které potom ty Yaoi faninky můžou využít a napsat na to fanfikci. Jo, a takhle třeba mistrovským anime v tomhle smyslu je Hetalia, což jako není ne shonenai, ale zároveň to není tak úplně shonenai, protože tam vlastně to máte hintku za hintkou za hintkou za hintkou. Takže to je prostě vyrobený pro tyhle ty faninky, které rády na toho čtou. No a pak samozřejmě další Neoi, které prostě muselo mít ten moment, protože si toho fandomu všimli jen Naruto. A nyní si dáme video ukázku Miyaviho a co ten vyvádí na koncertech, protože se to je faninka. Všimněte si reakce. Poprosím video ukázku. Nechtěla bych být v jeho hudební skupině, protože tam prostě to máte co koncert, to nějaký harassment, jo. Já teda klikám, ono to neklikám. Můžete mě prosím kliknout do prezentace? Deskaj? Ano? Jako já vím, že se vám ten Naruto polivek asi líbí, ale... Jo, to je málo. Takže... Já se nejzábavnější. Největší strana na tom je, že dneska už i ty západní produkty vědí o těch slashařích. A teď ta otázka zní... Huš! Protože stačí tak strašně málo, abyste ty slash faninky uspokojili. Tak strašně málo. Stačí jeden dotyk, stačí kamarádská scéna. Víte, co je bromance? Stačí bromance a oni si to v tom přečtou. Jo? A samozřejmě, že je, musí to být zvláštní pohled pro ty herce, když vědí. Že teďka teda dělají tu scénu. Že ty slash faninky v tom vidí tu romantiku prostě, jo? Takže máme tady filmy, ve kterých vyloženě, ať už v tom filmu a v tom seriálu, anebo od herců z toho seriálu víme, že oni věděli, že na tohle bude slash a proto tam třeba ty určité některé scény jsou. Star Trek 2009, samozřejmě. X-Men, Sherlock od BBC, Berlin od BBC. BBC obecně. Teďka třeba tady taky Robina Hooda, kde prostě Prince John je. Do you love me? I want you to kill this man, because you love me. A samozřejmě funguje tady tohle. Takže například, teď vám ukážu scénu, která mi... Samozřejmě BBC má to už, takže... Jenom vám ukážu, jaké scény těm faninkám stačí. Nic se nám de facto nestane, ale stačí to. Takže poprosím o video číslo 3, Merlin. Up a book, I'd leave that for a second. However, I do know that without your help, I'd still have trouble for a stepmother. Well, thanks. Whoa. I thought you were going for a hug. No. Vlastně vyplňuje úlohu jeho manželky. Ovšem nikdy se to nebralo jako, že dám se to strašně líbí. To se až teprve teďka začalo s těmi novými adaptacemi používat. Takže v těch nových filmech máme scény jako například tohle. Já se omlouvám za nízkou kvalitu, je to zpirátěná verze. Takže poprosím o video ukázku číslo 4 Holmes.
Mimochodem, Holmes je nahý, teda od pasu nahoru, a má rozmazaný make-up, včetně tlusté vlasy, červené rtěnky na obličeji, zrovna v téhle scéně. A lehne si na zem a lie with me, Watson. Nehledě na to, že v celém prvním a druhém filmu je celý plot arc o tom, že Watson má snoubenku a Sherlock prostě žádný. Protože to nemůže se nic, že jo. Ještě divnějc můžeme jít. Oni totiž, když teďka ty herci začali otevřeně přiznávat, ano, vím, že tam je slash, ano, proto jsme udělali tuhle scénu, ne, nevadí mi to. Kvůli fanouškům. Ne, vlastně to nevadí, jsem si úplně v pohodě. Jako třeba Robert Downey Jr., ten si mě úplně v pohodě. Jo? Tak prostě ty faninky začaly šipovat i herce. Šipovat, čili dávat dohromady jako slash. Nejvýznamnější, ne úplně nejvýznamnější, ale významnými zastánci samozřejmě máme Jude Law, Robert Downey Jr., Chris Pine a Zachary Quinto, což je Star Trek, a teďka z prvních X-Menů James McAvoy a Michael Fassbender. A všem mistři, naprostí mistři slash fan servisu, jsou herci ze Supernatural, což jsou ve skutečnosti moc velký kamarádi. Upřímně. Bude! Já jsem měla příliš moc obrázku. Takže, abych vám to řekla jasně. Supernatural podle mě už by dávno byl skončený, zrušený seriál, kdyby ty tvůrci a ty herci neobjali veškeré své fanoušky, tak jako když si to udělala Xena třeba, jo? Kde prostě oni jsou hodně, oni jezdí na kony, pořád okolo, oni mají vlastní kony, oni mají několika hodinové prostě panely, kde tyhle ty dva tráví několik hodin, prostě čas snídaní s fanouškama. Extrémně prostě interaktivní se svými fanoušky, protože to jim vlastně zachránilo ten seriál, proto má ještě pořád sedmou sérii, i když podle mě už vůbec nemají o čem psát. No a tihle z těba jsou tady úžasní kamarádi a vědí, že kdykoliv se jeden dotkne druhého, že z toho ty faninky budou šílet a proto jako pózují pro fotografii tak jako různě. A samozřejmě další věc je, že oni hrají bratry. Takže jako tohle zrovna je jedna fráze, Supernatural, kde morálnější je šipovat ty herce, než ty postely. Říká se tomu Wincest, čili Winchester Incest. Jo, ale to si s tím jako upřímně od druhé série podle mě dolů jsou ty a to. Takže. Od druhé série domů měly různé takové ty momenty, jakože vřelejší poplácávání po ramenech a takové věci. A hlavně, chcete dva pokoje, anebo chcete dvě postele, anebo jednu v tomto? Pořád dokola. Ale to nestačilo. Takže dostali jsme prostě epizodu, ve které se zjistilo, že existuje jistý prorok, který prostě ví, co oni dělají za různá dobrodružství a začali psát jako knihy, čímž nádherně mohli uvíct fandom Supernatural do seriálu Supernatural. A nyní si představíme, jak oni zjistili, jak vypadá ten jejich internetový fandom. Prostě mu video ukázal číslo 6 Supernatural slash. They're Sam girls and Dean girls, and what's a slash fan? Sam slash Dean. Together. Like, together? Yeah. They do know we're brothers, right? Doesn't seem to matter. That's just sick. Takže samozřejmě, jelikož už máme establishované, že jsou knihy Supernatural a že je fandom, tak musíme potkat první yaoi slash fangirl. Takže prosím o video ukázku číslo 7. And then Sam touched. No. Caressed. This is wrong, said Dean. And I don't wanna be right.
No, a jelikož ten seriál pořád pokračoval, tak oni si rozhodli, no tak co ještě nemáme? Kon! Tam dáme první kon. Takže poprosím o video ukázku číslo 8. Welcome to the first annual Supernatural Convention. At 3:45 in the Magnolia Room, we have the panel, Frightened Little Boy, The Secret Life of Bee. And at 4:30, there's the first Supernatural. It's at 7 p.m. sharp. No a to samozřejmě ještě dojeli tím, že prostě tam přidali ještě další postavu, což je Castiel, je to Adiel, má velmi silné pouto s dýnem. A tam prostě jsou takové fráze, jako další Adiel říká, oh, you might confuse me with the other angel, the one who's in love with you. Kde prostě zase na to mají hinty. Tak, já jsem tak prosvištěla tou prezentací, že si ještě můžeme pustit jedno video. Omlouvám se, je tam hudba puštěná přes ty dialogy, ale jsou tam titulky, takže pokud sedíte v prvních pěti řadách, tak možná ty titulky uvidíte. Takže si pustíme video ukázku 5, Sherlock Monte. Omlouvám se, jestli jste toho moc neviděli. Nicméně v seriálu Sherlock konstantně od první epizody máme narážky na to, jestli jsou anebo nejsou homosexuálové. Samozřejmě, že nejsou, protože Sherlock je asexuál. Ale svým stylem jakýkoliv vztah, který Sherlock s kýmkoliv naváže, bude něco special. Jo, a nebude to normální vztah. Takže jako zase. To zase nažere a on zůstane celý. Když jsme u toho, tak se tady podívejte na ty nádherné obrázky, které jsem vám připravila jen tak na rozloučení. Tohle je vystřížená scéna z X-Men první třídy, First Class, whatever, kde Xavier, profesor, svým vlastně trikem telepatickým způsobí to, že ta dívka, která je s ním v pokoji, vidí Magneto, tohle je Magneto, ženský šaty. Nakonec to vystřihli. A on myslím, že to je na DVDčku. A tohle je Kirk a Spock, takže Shatner a... Nimoy. Leonard Nimoy. Tohle je z Blue Crew, myslím, z první série Supernatural, myslím, že třetí epizoda. A tady samozřejmě Hawks Eye, Jess Watson. Just already! No a jelikož mám ještě 8 minut, má to někdo nějaké otázky? No. Jako zase je to de facto heteronormativní věc, že jo? Ten bezkor musí být vždycky celý nahatej a ten na vrchu jakož dominuje, tak nemusí. Ne, jako upřímně heteronormativní je krásné slovíčko, které, když jsem se naučila, tak od té doby používám pořád, zvlášť na jaj, protože tam je heteronormativní fakt všechno, až na toho druhého fingilera. Ano. To jsou vojáky. Je to vlastně... Proto třeba dost často tyhle ženský začnou číst dialogy, protože se nechtějí ztotožňovat se žádnou postavou, protože oni třeba mají rádi tu dějovou závorku, kde teda někdo je zneužíván a ponižován a mluví za všechno, ale nechtějí se s tím ztotožňovat. To nikomu nezazdívá. Teoreticky, když někdo může fungovat.
zase kusa takého šinoho té žíky. Je jedna z mála delších jaojima, kterou jsem skutečně četla. Tak to je, tam je takový seme uke svo. Čili celou tu dobu vypadá, že ten mladší bude uke, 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 a pak dojde na sex a puf! OK. Surprise! Jo. Ale všichni myslí, že všechno tohle jsou novější věci. Kde prostě podle mě už ta komunita nepotřebuje to mít tak strašně heteronormativní, nepotřebuje tam prostě toho zženštilého ukeho. A dokonce americké čtenářky yaoi vyslovily v různých průzkumech frustraci se zženštilým a submisivním uke. Že říkají, pane bože, ať se nechová jako slabá ženská. Ženská je všechno slabá ženská, ať se prostě chová jako chlap. Takže jestli se všimněte, tak v moderním yaoi, v těch současných žánrech, je daleko větší experimentace s tím gendrem, s tím sexem, se vším. Neříkám vyloženě, že se snaží být politicky korektnější, ale snaží se s tím trošku experimentovat. Ještě něco? Ano. Upřímně, ten, co hraje Castiel na Supernatural, tak ten baví faninky na každém konu tím, že řekne, že zase četl nějaký slash. Většinou se přizná, že četl první pár rozdavců a pak uteklo a spálil to. Ale prostě oni se o tom slashi chtějí bavit s těma holkama, protože oni vědí, že by měli, protože oni podpojí faninky. Oni prostě se rozhodli, že ty faninky přijmou, protože to je tak obrovská kupní síla. Že oni byli, že já bych hrozně chtěla vědět, kteří herci to dělají proto své vůli a kterým to je úplně u zadku a kteří to dělají proto, protože jim to fakt připadá fascinující a rádi by to podporovali. To je takový James McAvoy, je až příliš horlivý, aby to dělal z donucení. Ale třeba takový Michael Fassbender, to je takový velmi, to je Magneto a profesor Xavier. Tak ten Michael Fassbender je takový velmi, velmi, řekněme, shy, je takový trošku zakřiklý, nerad se o těchto otevřených věcech baví a podle mě je velmi, velmi tolerantní člověk, takže tomu je to uzatko. A pak jsou lidi, jakože třeba Jensen Ackles, který podle mě ze začátku z toho byli úplně vyděšený. Co se to děje? Do čeho jsem se to dostal? Všechny tyhle si mě představují takhle. Ale podle mě velmi brzy, už po té první hře, tyhle ty kluci, tyhle dva, dokážu tak nádherně kolem toho bruslit. Kdybyste neviděli, ty stráví hodiny na tom konu, tím, že se baví jako kamarádi, a pak prostě jenom Jared Padalecki udělá oh, I'm such a poor guy. A jakože se mu vybrečí na rameni a a Jason Nichols, well, this is gonna be on Facebook next hour. Takže prostě celou dobu je takhle prostě yaoi faninky, slash faninky jsou pejsci a oni mají takhle tu sušenku a dělají chceš, nedostaneš. Ale víš co, já ji tady ještě podržím 3 hodiny. Jo. Takže prostě a takhle to funguje a je to dokonalá marketingová taktika, co si bude povídat. Funguje to nádherně. A tímto bych asi ukončila tuto přednášku, já doufám, že jste se bavili. Viděl něco nového. Neříkám, že se vším musíte souhlasit, ale jsou to rozhodně zajímavé názory.